krásnou přebalou dnesu vidíme v 50. A to jsme připravili choreografii, která má název Hlavě. Před poslední vystoupení, které reporto v Šulátu základně nezabudeme mít. A stejně jako to bývá vždy tady v regionálním kole známkování, nás čeká vždy poskočí výsledky. V tomto případě se týmy ještě jednou sjedou na parapeto a mnou se podívají na známky. Hlavě je název choreografie, kterou připravila Taneční škola Česká Třebová.